Hezký den, vás zdravím dneska z Londýna. Dneska nemůžu vysílat stream, protože mám práci večer, takže přetáčím. No a popovídáme si dneska trošku krátce, zase ať nemáte takový ty dlouhý streamy, tak je budu občas prokládat taky něčím kratším, svěžnějším. Popovídáme si dneska o politice, jak jinak. Tady v Británii totiž budou komunální volby, které ukáží, jak si co a jak, co si lidé myslí, znáte to. Což je vlastně docela zajímavé, protože, co si budeme povídat, v Česku budou taky komunální volby tenhle ten rok na podzim a to bude taky zajímavé vidět, co si lidé myslí. Takže jsem zvědavá, co oboje volby vlastně ukážu. No a já jsem si všimla, tady mám letáčky konzervativců a Labour Party, ono samozřejmě budou ještě kandidovat liberální demokrati, zelení a tak dál. Nicméně bývala Brexit Party, Reform, Reclaim Party a tak dál. Nicméně, co si budeme říkat, pravděpodobně v Londýně zase až na středně Uxbridge a centrální Londýn vyhraje, pravděpodobně zase vyhrajou Labour Party, vyhraje, takže to je asi jasný, ale i kdyby Londýn nebyl takzvaně jako celý levicový v uvozovkách nebo většina jeho, tak by vlastně vám ukážu, kde dělají konzervativci obrovskou chybu. A mimochodem všimla jsem si, že tu též chybu dělají i konzervativci, dá-li se to tak říct, konzervativci v Česku. Budeme brát, že česká vláda je taky konzervativní. Já jsem se tam všimla některých věcí, takových bodů, ve kterých jsou si politici britští a čeští podobně. Já se pokusím na ně navázat, protože mě samozřejmě zajímá, respektive myslím si, že vás asi nezajímají nějaké komunální volby v Británii, ale já tady mám některé aspekty, kterých jsem si všimla, kterých si všímám i v Česku a říkám si, že možná na tom udělám takovou reflexi. Teďko bych asi udělala ukážu vám totiž příklad. Ono v těch letáčcích je krásně vidět i vlastně chyby, které dělají konzervativci. Jo. Tohle to je letáček konzervativců. Jo. Nevím, jak dobře ho víte. Dokonce mám pocit, že se mi tam ukazuje jako zrcadlově. No a to je takhle z druhé strany. A tohle to je Labour Party z jedné strany, z druhé strany. Samozřejmě, když vidíte ty letáčky, tak asi na první pohled je jasný, že prostě tadyhle ten je takový jednoduchý, jasný. Vidíte přesně, co je takový jako až pro blbý. Jo? Tak je to levicová strana, konzervativní levicová, řekněme, dneska už teda zase zpátky. Jo? Tohle vlastně je klasicky, že jo, prostě konzervativní středopravicová strana. Řekněme, že to tak ještě stále je. A oni opravdu držej tenhle ten design, tenhle ten, jako já bych řekla, jako korporátní design, korporátní image vlastně je pořád. A myslím si, že už je možná asi čas začít s tím něco dělat, protože tohle je jako tragický. Jasně, prostě konzervativci berou, že mají takový, jakoby trošku, abych tak řekla, jako na vyšší úrovni, že vlastně jejich voliči už v podstatě neřeší takový ty přízemní věci, takže se můžou zaměřovat na takový ty lehčí, nepotřebujou prostě, je to jako stabilní značka, ví, že už nepotřebujou vlastně nikoho nějak přesvědčovat, jak skvělí jsou, takže vlastně mají takový většinou i upozaděný design. Jo, bylo to i minulý volby, taky úplně to tež, taky takovej skoro relativně až nudný, nějak výrazný design webovek, materiálu. A Labour Party zase výrazný, jasný, nedělá to jenom ta červená, jo, samozřejmě, prostě tradiční barvy, konzervativní, modrá, červená, vlastně taková ta až jako komunistická někdy. A jako, ale jasně, je to prostě jiný. Zase Labour Party cílí prostě většinou na nižší střední třídu a vlastně tu nejnižší třídu. Já jsem se tady nemůžu jak vejít s těma letákama. Takže jasně, tam vlastně potřebuje komunikovat rychle, jednoduše, jasně, tam se jako nepředpokládá. Zatímco u voličů konzervativců se předpokládá, že si ty texty budou rozklikávat, zkoumat, jako tak nějak jako víc. Tak tady se předpokládá u těch levicových voličů, že vlastně na to ani nemají moc času, je to většinou pracující třída, takže spíš jako potřebujou nějaký jasný, jednodušší sdělení a nemají moc čas na žádný dlouhý diskuze. OK, to jako dlouhodobě platilo. Já si nejsem jistá, jestli to platí jako pořád. Jednak doba se změnila a podle mě i konzervativní voliči už tohle chtějí. Za druhý si myslím, že i v Británii
se děje něco podobného, co se teďko vlastně bude dít z Evropské unie. Já si teda myslím, že Británie to paradoxně nakonec díky Brexitu zasáhne míň. A Británie nebude mít na krku prostě doplácet prostě na Evropskou unii. Já si myslím, že jí se to taky jakoby lehce vyhne ta nejhorší vlna, která se Evropské unii asi nevyhne. Mluvím o energetické krizi, o tom průseru, který se řítí a za který jako v podstatě ani nemůže válka na v Ukrajině. Trošku jako popohnala to, ale víceméně jako těch problémů tam jako je unijních jako spousta, že? Je ta závislost energetická a tak dále. Takže ne, že by Británie neměla taky. Takže Británie je taky spousta problémů, který vlastně teďko jo, zdražování potravin. I když tady v Británii jako zrovna potraviny, bych řekla, že mi přijde, že skoro jako já třeba nevidím žádný rozdíl. Dokonce až jako mi přijdou až jako skoro trapně levný, což se asi změní. Británii drahý bydlení, doprava, ale zrovna jídlo je relativně z mého úhlu pohledu levný. Jo. Dokonce i po Brexitu, což je záhada. Nicméně, ať se k tomu vrátím. Jo. Takže i v Británii prostě už se to zhoršuje a jako prostě podle mě si konzervativci nebudou moc dovolit tohle. Taky podle mě potřebují komunikovat jednodušejc, budou potřebovat přitáhnout si víc střední třídu a já moc jako nechápu, jako o tu nižší střední třídu, ta jim prostě odejde k té Labour Party, už u nich vlastně de facto je, jo. A ta jejich klasická střední třída se jim bude prostě zmenšovat, jo. Takže úplně nevím. A takový ty nejbohatší, který konzervativce volili a tak, tak si myslím, že se přesunou prostě do daňových rájů, protože nikdo nebude chtít připlácet prostě jako jako, víte co, jako, když máte hodně peněz, tak rádi dáte jakože na charitu a tak, ale berete to jako promo, že jo, a jako prostě takovou tu sociální odpovědnost, ale prostě, proč to dá, ale určíte si, komu ty peníze dáte, že jo, když to dáte na daně, no tak víte, že to budou akorát na přebujelej prostě státní aparát, který má dneska skoro každá země, no. Takže jako já moc nevím, kdo všechno dneska ještě volí konzervativce, takový ten klasický volič, kterýmu bude stačit tohle. Podle mě oni potřebují bojovat i o voliče Labour Party. Jo? Takže nevím, podle mě tohle fakt jako nestačí. Ještě vám přečtu ty body. Jo. Tady Labour Party to dělá dobře. Přečtu vám ty body. Tady tomu vlastně nejde nic vytknout. Přesně a atakují ty body. Já prostě, ač nelevicový volič, tak prostě jako s tímhle fakt bych nevěděla, co. S tímhle bych věděla, co. Což je teda jako průser, jo. Takže oni i ty jako fakt musíte prostě hodně zatnout zuby, abyste šli volit je, jo. To je prostě průšvih. Já vám přečtu proč, jo. Takže já vám tady dám, začnu teda Labouristama. Takže tady je prostě, jakoby, budou se snažit vlastně pomoct nákladama na bydlení, jo. Tady samozřejmě kriminalita, to je jasný, že se bude řešit v oblasti, tohle je, jo, mimochodem, tohle je pro Acton, to E-Link, pardon, E-Link, East Acton, no, východní Acton, to je West Londýna, západ. Ale to jednou je to v podstatě podobný, víceméně v každé části Londýna. Jo. Tady prostě sociální služby, to je prostě taky velký průšvih. Jasně, prostě něco životního prostředí, to má každý, to vypadá dobře. Snažit se o prostě o dostupný domovy, postavit víc bytů a tak. Jo, prostě vlastně řešíte tady všechno a tady to je rozpracovaný trošku. Ne, že by jako že by pro městskou část, vlastně londýnskou, oni by mohli nějak jako vám extra pomoci. Navíc prostě většinou vidíte, že oni potom v reálu stejně všechno zmastí. Ale aspoň tady vidíte, aspoň se snaží tvářit, že na vás myslí, ohledně kriminality, okay? Že na vás myslí ohledně prostě nákladů na bydlení, které jsou dneska, prostě to řeší, každý to řeší i střední třída, jo. Byť třeba střední třída řeší v Británii to, že teda nebudou mít dvě auta, že budou mít jenom jedno, a to, že teda si pořídí elektrický, jo, budiž, ale i ta střední třída už se jakoby snižují náklady, takže na to prostě jako slyší každý. A může na to slyšet i vyšší střední vrstva brzo, jo, na ty Labour Party. Což je právě ta chyba, co dělají ty konzervativci. A hned vám potom řeknu ještě, co vidím jako u českých. Jo. Takže tohle co jsou vlastně všechno prostě věci sociální péče. Jo. I ty nejbohatší, kteří si jakoby můžou dovolit, nebo ty bohatší spíš, kteří si můžou dovolit platit i si připlácet třeba zdravotní pojištění a tak dále, tak třeba už teďko řeší, jestli vlastně si budou moct dovolit připlácet a tak dále. Jak bude řešena sociální péče. To jsou věci, které brzo bude řešit prostě skupina obyvatel, který to neřešili. A kde vlastně vůbec tyhle otázky nemáte u konzervativců, u jejich klasických prostě těch, co volili, nemáte řešení. Jo, to je prostě průser. Takže tyhle ty na to myslí,
Já sice vždycky myslím, že to vždycky zvorají, ale aspoň máte pocit, že na vás myslej. Teď vám přečtu program, jaký mají konzervativci v téhle době. Jo. To je program, který je krásný v dobách klidných, mírových, nic se neděje, elektřina nic, žádná inflace nehrozí, všechno bude v pohodě. Jo. A tady se prostě řeší. Jo. Takže jo, řeknu vám jako ty nejzajímavější příklady. Jo. Nic tady není o nákladech na bydlení, nic. Jediný, co tady je, že konzervativci budou stále prostě bojovat proti výstavbě výškových budov. To znamená prostě, což je jakoby super. Problém je prostě v tom, že takže fajn, oni budou bojovat proti výstavbě výškových budov, což je fajn, a mi se taky nelíbí tyhle. Problém je, že některý z nich jsou i vlastně řeší bydlení, jo. A zatímco tyhle ty vám, Labour Party vám slibují ty council houses, to znamená vlastně jako obecní bydlení, že budou podporovat výstavbu a všechno, ono je to stejně jedno, protože on se to vystaví, pak stejně vlastně přijdou nějaký migranti, část se do toho šupne, takže vlastně navíc vlastně mezi tím odrostou další děti, nové rodiny, mladí potřebují to, starý lidi nemůžete vyhnat z jejich domovů, takže stejně to bydlení, ať se bude stavět, jak se bude stavět, tak vlastně stejně nikdy nebude dostačující. Nicméně aspoň jako, že teda reflektují, lidi mají pocit, že aspoň jako někdo řeší, kde budou bydlet, tak všem konzervativci jediný, co slibují kolem bydlení, je, že dohlídnou, aby se nestavěly výškové budovy, což je hezký z estetického hlediska, fajn, i jako nechcete, protože to dělá hluk v oblasti, jezdí to oblast. Většina těch bloků ani není moc hezká, jo, kromě třeba City, nebo tak občas se podaří nějaký hezky, že to hezky vypadá, ale ne vždycky. A je to problematický i z bezpečnostního hlediska a tak dál. Víme, jak tenkrát prostě hořely ty baráky, lidi se nemohli dostat pryč, bylo to živoucí peklo, spousta z nich tam umřela. Takže vzpomínejme. No a teďkon, jako dobře, takže fajn, oni jsou proti, ale nikdo to tuhle chvíli, to nikdo neřešil, že fajn, takže se nebudou stavět žádný. Varianta, bude se něco stavět, nebude nic. Pak tady máte, ano, konzervativci se, a to dělají všude, že se zasadí o to, aby se zase znova začaly týdně čistit silnice, chodníky. Super, to je moc hezký, jako teď, v krizi řešit chodníky čistý, je to hezký. Pamatuju si, že tohle to už mají nějakou dobu. I v roce 2017, kdy byly ty volby 17, tak taky slibovali čištění chodníku. No tak to je super, taky se tam nedostali samozřejmě, no výborně. Čištění chodníku je jako skvělý a je to fajn. Ale halo, máme trochu jinou dobu teď, jako teď už jako přestává sranda, že jo. Tady dodám, zlepšíme osvětlení silnic, ulic a prostě pokrytí CCTV kamerama. Jako super, ohledně bezpečnosti fajn, ale momentálně jsme v době, kdy velká část třeba a Anglie, a řeší se, v Londýně se to nedělá kvůli kriminalitě, ale vlastně v některých fakt částech Anglie, jako i těch klidnějších, se prostě vypínají, to jsem vám si mi říkala, že se vypínají světla. V noci v některých ulicích, kromě jako hlavních ulic, se prostě vypnou světla. Teď my se teď nevím, kdy někdy prostě po půlnoci kolem jedný, někdy kolem jedný, druhý, jak kde. A zapnou se zase až prostě kolem 17:30 zhruba. A snaží se i spíš snižovat intenzita světla i kvůli světelnému smogu, samozřejmě hlavně i kvůli energiím. Takže jako super, jo, oni ještě jako dodají ty světla. Teď, když je úplně obrácená situace i energeticky. A pokrytí kamerama CCTV je super, ovšem jako xkrát už se ukázalo, že CCTV kamery nejsou schopny zachytit ani vlastně, kdo vám vykradl auto. A navíc lidi začínají být alergický na to, na Big Brother, a že vás někdo sleduje. Takže CCTV kamery, no co s těma, to taky nevyhrajou ty konzervativci do prčec, jo. Tady mají prostě jako, jo jasně, tady nám slibujou, že jako zvýší konzervativci počet domů jako pro rodiny, ale vlastně vůbec jako neukazujou, neříkají vlastně jak. A je to takový, jako by se to tam objevilo nějak náhodou, jo. Jo, a jediný, co tady dává tak nějak jakž takž ještě smysl, je, že instalují 2000 nových takových těch elektrických nabíječek pro auta, které už docela jsou, a třeba tadyhle zrovna v téhle oblasti jsou, že vlastně máte ze světla pouličního, tak tam máte, že se můžete jakoby nabít. Tak to začínáte docela hezký projekt, to je docela fajn. Tím by to mohli i jakoby nějak víc výraznit, jo, protože opravdu Londýňani si opravdu budou muset pořídit elektrický auto, jinak fakt jako mají smůlu, no. Takže prostě to je klasika. Proto prostě, jenom proto, jo, že vlastně oni opravdu nereflektují pořádně, nedají tam jednoznačně, co chtějí, no tak prostě pak jsou ty konzervativci nevolitelní. Hned se přesunu už k českým. A jenom ještě tady řeknu takovou perličku, že třeba tady, paradoxně, jo, jistě s tím moc nefrcají, ty mají docela, tady mají takovou čtvrtkovou až gramáž, silnější gramáž papírdokera, což znamená, tenhle papír, tenhle leták vyjde dráž, než tenhle ten, který má jako slabonkou gramáž, a vidíte, že jako účel to splní jako
I kdyby tenhle byl slabší, tak ten efekt má bez tak větší, protože má lepší jakoby myšlenku, že jo, paradoxně, bohužel, jak si musím říct. Takže asi takhle, jo, takhle je, že fajn, že já mi se třeba líbí, že konzervativci neplejtvají papírem, jo, že, nebo respektive neplejtvají, že mají nižší gramáž, jo. Vlastně v podstatě dva papíry mohly udělat místo tohohle jednoho, jo. Takže vlastně jako by třeba tohle je taky zajímavý, ale tohle vlastně nějak jako zapomínají třeba komunikovat, takovýhle drobnosti, které by jim vlastně mohly pomoct. Takže to je kolem tady jako místních voleb, co jsem si všimla, proč tady taky mimo jiné vyhrávají potom v Londýně ty Labour Party, jo. I opravdu i tam, kde by mohli konzervativci pomoct takzvaně sami sobě, tak to prostě podělají tím, že jako mají pocit, že jim, a to jsem si všimla i v Česku, už přiběhnu hned, že vlastně v Česku taky vlastně v podstatě, když jste si všimli, tak konzervativci tradičně mají pocit, že vlastně to, ty hodnoty základní, které obhajují, a takže už jako nemusí ani nějak moc komentovat, že stačí něco nějakých pár a už vlastně nemusí těm voličům nic nabízet. Jo. Když se podíváte dneska, já na Twitteru dělám teďkon, jsem se vrhla do takových pár anket, ale protože jsem si všimla, že jak jsem dělala poslední anketu, tak vlastně jsem si všimla, že tam mám velkou část voličů pětikoalice, nebo i celkově hlavně na Twitteru je asi větší část voličů pětikolky. No, se už moc ani nedá říkat pětikoalice. Jsem si řekla, že toho využiju. Zajímá mě vlastně, z koho z té koalice, tedy trojkoalice volí. Já budu používat hlavně tu trojkoalici. Plus STAN tedy, protože vlastně mě teď už zajímá, jaká je vůbec teda situace, jo. Protože myslím si, že voliči ANO a voliči SPD, ty jsou poměrně jako podle mě lojální, ty jsou jako jasný. A víte i vlastně, proč ty strany volí, ale vlastně jsem si řekla, že ono tohle, ta pěti koalice je taková jako zvláštní, jo. A já jsem si řekla, co oni vlastně těm svým voličům slibovali, a nebo vlastně mohou slíbit, jo. A když se na to člověk podívá, tak vlastně jediný, kdo z nich měl nějaký program, který nějak jako byl nějaký celiství, tak byli skutečně vlastně ti piráti, který na svých zádech donesli teda ten STAN, že jo, do sněmovny. Který se tam vlastně dostal jako do fakt, no to už ani nebudu komentovat, ale dost prapodivným způsobem, že jo. Jak se jako vykroužkovali jako a vlastně doteďka nemají problém s tím, že vlastně to by bylo přece všechno v pořádku, že jo? Co by nemohlo, se přece nebudou zakazovat voličům, aby kroužkovali. Takže zajímavá situace vůbec dneska je v tom, že teda ty piráti, kteří jediní ze všech těch pěti stran, kteří se tam dostali, tak měli nějaký program a kdyby bývali kandidovali zvlášť, tak vlastně nakonec dopadli daleko líp. Takhle v podstatě se tam protlačili nějaký čtyři poslance, mají jako prapodivného ministra a na prapodivné pozice. V podstatě podle mě jako už svoji skupinu cílovou už asi jako znova nezískají, protože vlastně oni jsou klasická opoziční strana a vlastně ty piráti už jenom jako samo o sobě, že logicky, že jsou opoziční a oni v podstatě v té koalici úplně tam teď jako zanikli a ani vlastně neprosazujou nic svýho. V podstatě vlastně piráti jakoby už de facto neexistujou. Jo. Ty zajímavé věci, kterýma se lišily, byť byly velmi kontroverzní, tak najednou nemají. A ty voliči, kteří je vyžadovali nakonec, jako koho mají volit, jakože je budou volit příště a oni budou prosazovat. Ale co, když teďko ukazujou, že jo, máte pocit, že já mám pocit třeba u Ivana Bartoše, že vlastně najednou on i ostatní, i Olga Richterová najednou o nich není prakticky slyšet, jo, vymlouvají se na to, Richterová se vymlouvá na nějaký svý problémy. Spousta lidí pracuje, musí chodit do práce a má svý problémy a přesto svoji práci dělá dobře, že jo. Takže prostě oni se tam tak jako usadili na teplý místečka a najednou ty piráti vlastně přestali bojovat za svý voliče a všechno jim je ukradený. Hlavně, že mají svý korejtka. Takže jako piráty se neumím představit, jako ty si myslím, že pokud překročí příště 5% volitelnou hranici, tak ale jako třeba levicový voliče, který si mohli přivíst od zelených, tak ty si myslím, že ty už znova nezískají, jako ty už se na ně vyfláknou, těm už nemají co nabídnout. Jako to je jako piráti jsou fakt jako tragédie, protože paradoxně, protože měli alespoň jako nějaký program, přesně jste viděli, co od nich čekat. Zjistíte, že nemusíte nic, že jim stačily ty teplý místečka. Nicméně pojďme dál, já jsem slíbila spíš, že budeme mluvit o té pravici. No podívejme se vlastně na ty tři, jo. Ostatní. Zajímavý je mimochodem v Česku třeba, že všimla jsem si, že se jede v médiích kampaň taková jako proti STANu. Ne, že jako vy víte, jak já mám ráda STAN, takže ne, že by mě to jako vadilo. Ale dokonce už i mně to začíná připadat dost jako podivný, protože
Ono takhle, ten stan je dobrý, že proti jemu jedou kauzy, protože tím, že v podstatě ti politici tam většinou byli lokální, takzvaně, jo. Takže to byly, tam se dostali, že kroužkovali lidi, protože měli třeba super, měli pocit, že mají super starostu, že hodně dělá pro město, tak je volili, že oni se tam dostali. Problém v těchto těch lidech je, že v regionech prakticky neexistuje žádná lokální, pořádná investigativní žurnalistika. Jo? Je to na jiný extra téma, ale prakticky neexistuje. Otázkou je, jestli někdy existovala, ale jakž takž jako existovala. Problém je prostě, že ty investigativní novináři prostě z různých důvodů buď skončili sami znechucený tím, že vlastně nemůžou tu práci pořádně dělat, nebo byli takzvaně odejiti. A tak dále, a tak dále. Takže doporučuji i podívat se na různé rozhovory s těmi investigativnějšími v regionech, proč a jak skončili. Jo. A to, že mají nějaký prostě svý krajanky, Česká televize, Český rozhlas, ty tam dělají taky jenom takový poskoky. Takže tím špádem vlastně, pokud vysloveně nejde o žádnou nějakou velkou kauzu, která má nadregionální význam a je to třeba otázka pro reportéry, černé ovce a tedy, tak v podstatě ty klasický menší takzvaně, nebo regionální, to můžou být velký kauzy, ale týkají se jenom třeba toho regionu a vlastně nic jiného neovlivní. Takže tak vy je v podstatě o nich nevíte, čili ty lidi, kteří mají pocit, wow, my máme jako super starostu, jo. Tak vlastně jako oni nemají, ono to jenom vypadá, on má dobrý PR, jo, vypadá jako milé, ale vlastně oni neví doopravdy, co se na té radnici děje, jo. Spousta lidí nemá šajn, co se doopravdy děje na radnici, spousta lidí ani kolikrát se nekouká na zastupitelstva, přitom většina vlastně dneska už vysílá, že online, nebo se můžete podívat na ty záznamy a tak dál. A je to nudný svým způsobem, já to jako chápu, ale prostě většina lidí vůbec nemá šajn, co se na těch radnicích děje. Jo. Takže jim stačí prostě, že starosta na ně dvakrát vykoukne, usměje se nebo postaví nějaký to parkoviště navíc a oni jsou z toho jako vyprdlí a mají pocit, jak super starostu mají, jak on se stará. No stará, častokrát i do svý kapsy. Tak, buď do svý kapsy, anebo je to jako o jeho egu si masíruje. No a tam je potom ten problém, že tím pádem vlastně tam nejsou potom dělaný ty skuteční kauzy, protože ty místní novináři je prostě nemůžou nebo nechtějí. Já jim rozumím, chápu, proč se to děje, ale nedělají je. Už pádem vlastně máte pocit, že ten stan je wow, jako super. No a díky tomu, že se teďko dostali, já říkám díky ne kvůli tomu, ale díky, protože jsem za to ráda, že se dostali do sněmovny, no tak teď je na ně vidět a teď se vlastně začínají konečně se do nich pouští i jakoby normální takzvaní novináři, prostě celostátní a ti, kteří mohou dělat ty kauzy, tak je dělají. Takže to je v pořádku, protože se konečně ukazuje, co to tam je všechno v tom stanu. Jsou tam samozřejmě dobří lidé, poctiví, ale potom také ti nepoctiví, to víme. A tak to prostě je. Takže konečně vlastně stan začíná být proklepávaný jako každá takzvaně standardní strana, čemuž on se vyhnul a tím pádem jako ten stan vypadal prostě jako, že jsou to všichni ti hodní strejdové a tety z vesnice, jo, teta Kovářová a tak dále. Všichni tyhle ty, teta Kovářová, to bylo totiž v Kájovi Maříkovi, tam je teta Kovářová, je tam taková strašná jako pápat. Se musím smát, takový shodě okolností. No nic. A tak dál, prostě teta strejda z vesnice, prostě super, že jo, starosta, skvělý, dáme mu hlasy. Takže prostě teď se konečně vidí, že ano, jasně, některý ten teta strejda z vesnice jsou super, ale některý prostě ne, a tak je to fajn. A to je vlastně v pořádku, je to OK. Ovšem, co mě zarazilo, je to, že se jede jenom po těch takzvaných tetách strejdách z vesnice. Že se najednou nejede po těch tetách strejdách z vesnice, který mají nad hlavičkou KDU ČSL a Svatozář. A tak dál, jo. To je, všimněte si totiž, že vlastně ono totiž na jednu stranu je to v pořádku, to, co se děje teda kolem toho stanu, protože samozřejmě na všechny ty různé kauzy, prostě na ODSku, TOPku, KDU, ČSL, tak jako všichni víme, co jsou zač tyhle ty strany, že jo, a tak dál. Ale zajímavý je, že vlastně je ticho po pěšině, že se vlastně najednou média zaobírají, si vystačí vlastně, že jo, oni potřebují ukázat média, že jsou teda ten hlídací pes demokracie a že teda taky spravedlivě teďko jedou po té vládě, ale oni jedou po té vládě jenom po té jedné straně a to už začíná být divný. Jo, jedou jenom po tom stanu a to není OK. Podle mě by jako neříkejte mi, že nejsou žádný kauzy na ODSC, TOPce nebo KDU. Nejsou, co? Nějak jako moc. A já vám ještě něco řeknu. Nikdy nebudou žádný kauzy na TOPku. Omylem jim tenkrát vyšťudl ten Ferry. A to jenom proto, že to vzala do ruky levice. Alarm a teda.
A já si myslím, že pokud něco vyšťourají, tak to bude muset udělat zase alarm nebo někdo takovej, protože nepůjdou. A já vám řeknu proč. Velká část, neříkám žádný veřejný tajemství, jo, ale velká část šéfredaktorů většinou má prostě velmi dobrý vazby, takzvaně k topce, případně k ODS. Oni prostě nepotopí, jo, zvlášť prostě topku. Topka je opravdu topka. Topka, ačkoliv nevolí normální lidi, tak má velkou podporu v určitých podnikatelských kruzích, i podnikatelsko-mediálních kruzích a tak dále, jo. Má tam velkou podporu, protože víte co, topka je v podstatě taková jakoby ODSka, který nevadí, řekněme třeba lidé různé sexuální orientace, jo? Takhle si to řekneme. Čili pokud jste pravicový, tak je blbý volit tu ODSku, přece ta topka vám to tak nějak jako, jo, tam se v tom jako schováte. Ta ODSka přece jenom je víc přiblížená takovým těm obyč lidem, který prostě úplně, jak to říct, nejsou volnomyšlenkářský nebo tolerantní, abych tak řekla v tomhle. Tak je otázkou, není to hezký, že jo? Ale jako, myslím si, že taky je, teď jsem to teda hodně zjednodušila, ten problém, to tak jako není úplně jednoduše, ale tak nějak, jo? Takže ta topka je taková jako ta lepší vysněná ODSka pro ty lidi, kteří by normálně volili ODSku, ale už se jako zdiskreditovala. A oni si to jako udělají znovu. Problém prostě je, že ta topka je opravdu topka, čili volí opravdu jenom ty, víte co, v podstatě ona by se nedostala do sněmovny, jo? Prostě tu volí jenom, a nebo vlastně ty lidi kolem ní, to jsou opravdu, jako, fakt jsou to většinou takzvaně lidi, který opravdu, ten větší, řeknu to takhle, ten větší účet za plyn fakt jako nepoloží, jo? Prostě jako, ne, nepoloží. Ani kdyby byl tisíckrát vyšší než ten obvyklý, jak jako trošku to vidějí v tom rozpočtu, ale nepoloží. Takže to je prostě, to jsou většinou voliči topky. Takže prostě oni samozřejmě teď potřebují nějaký ještě voliče získat jiný než ty ze své sféry, no tak prostě vezmou hezkou tvářičku Markétu Pekarovou Adamovou, za kterou ale bohužel nic moc není, jenom nějaký jako falešný ideje, a která prostě je taková trophy wife, já nevím, jestli víte, co to je v angličtině trophy wife, to je trofejní žena, je to v podstatě taková jako, když si někdo veme, prostě chlap většinou, že potřebuje reprezentativní ženu, reprezentativní žena, jak se veme reprezentativní, že ona reprezentuje, že za 200 tisíc měsíčně tankuje jí prostě řidič auta, má auto, prostě jak samozřejmě ona nebude řešit nějaký zdražující se benzín, ona bude bojovat proti tomu Putinovi tím, že prostě jí nebude vadit, že prostě bude drahý benzín, protože jí se jednou nemá toho řidiče benzín od poslanecké sněmovny. Jo, to je prostě úplně klasika, na kterou jednou prostě topka dojede, respektive ona už by dojela, ale to je to, co prostě samozřejmě lidi nemají rádi. Mimochodem, ono to vlastně není jenom problém Adamový Pekarový, ale celkově, protože ono vůbec možná by se mělo, ale to už je zase na jiné téma, možná by se mělo vůbec celkově podívat se, protože ty výhody, co má Pekarová Adamová, měl předtím zase jaksi páni Vondráček, jo? S ANO a předtím dalšího předchůdci, jo, to, co je vůbec otázkou, jestli poslanecká sněmovna, jak je možný, že prostě opravdu nějaká ženská, která je klidně stejně stará jako Adamová Pekarová, musí prostě jako šička být třeba celý den u šicího stroje, prostě doma má děcka, který prostě musí za to, třeba je to máma samoživitelka, nebo opravdu se otáčí a sotva vydělá prachy, nějaký základní, aby si vůbec mohli dovolit aspoň nějaký menší byt. A Pekarová Adamová za funkci, která je úplně o ničem, má ohromný prachy. A nejen ona, i všichni její předchůdci. Možná je opravdu otázkou do prčic, k čemu. Co dělá předseda poslanecké sněmovny? Předseda schůzím a místopředsedovém v podstatě taky. Já bych prostě vůbec jim nedávala, abych vůbec všechny ty funkce normálně zdobrovolnila. Je to vlastně čestná funkce, dávala bych určitě, jasně, dávala bych třeba 1500 za 15 stovek za jednou, když jeden den, kdy předseda sněmovně, hotovo 20, čestná funkce, sloužíš národu, tečka. Jo? Mě tohle z toho jako opravdu, to se, ono se to potom bojuje za 200, proti Putinovi za 200 tisíc měsíčně. Jo? To je jako slušně placený job plus prebendy. Takže ono jako vůbec možná by bylo dobrý zrušit tyhle ty funkce, respektive nechat je jenom jakoby funkce, ale stejně jako když vy, když jste v práci, předsedáte jako něčemu nebo něco, no tak maximálně za to máte třeba příplatek nějaký, ale nedostáváte takovýhle prebendy, jo. Takže vůbec možná jako celý to vůbec třeba projet, jestli vůbec
celý ten systém nezměnit a nezdobrovolnit, jo. Protože je to absurdní, opravdu lidi, který opravdu viděla, který opravdu dělají třeba v tom zemědělství, a takový ty skutečně, ty, co dělají na poli, tak by měli mít podle mě víc než lidi, kteří sedějí celý den ve sněmovně a to ještě jenom v ty dny, kdy sněmovna zasedá. Jo. To je přece úplně absurdní. Jo. Prostě, když se něco stane s poslancem nebo když se něco stane s celou poslaneckou sněmovnou, tak jako lidi si toho ani nevšimnou. Když se něco stane s nějakým nejbližším prostě zemědělským podnikem, no tak lidi jako ucejtí, že nemají to a teď ještě obzvlášť do budoucna, že nemají co do pusy, jo. Takže opravdu tyhle ty posty, no je možná dobře, že tam ta paní Pekarová Adamová je, protože ona hezky tak pravičácky ukazuje, že prostě jako já se mám dobře a vy všichni si trhněte nohou a mlčte. Takže ona to tak jako vlastně ty ostatní byly takový, ty předsedové sněmovny byly takový, že moc jako neukazovali, jak se mají dobře, jo, ale ona to jako ukazuje, ještě si nechává pomalu každý den šít nový šaty a to jako provokuje, jo. Možná by se mohla chovat aspoň trošku nějak jako recyklovat třeba v oblečení, nějak jako zodpovědnější, šetrnější, jo, k ekologii. Moc se jako nechová se ani ekologicky, ani zodpovědně. Je to jako ona opravdu ještě tu funkci prostě, která už tak je naprosto zbytečná a přeplacená, jako opravdu dotahuje do ad absurdum, tak pak se jako nemůže divit, že ji lidi nesnášejí jako opravdu napříč. No. No a to je v podstatě jako na tu asi chce lákat jako topka, jak má skvělou předsedkyni. No tak koho na to nalákáte, jo? Tak jako leda lidi, co mají stříbrnou lžičku v puse. No. Takže jako topka je v podstatě nevolitelná. Já si totiž myslím, že opravdu jenom ty tři strany se dostanou tam, že KDU ČSL je de facto taky nevolitelný, ale tam vždycky zafunguje takový to, že před volbama pan farář v ohláškách řekne a šupky dubky, nevolit je hřích a nevolit KDU ČSL ještě větší, půjdete do pekla a Ježíš vás nespasí, když nebudete volit KDU ČSL. Takže samozřejmě šupky dubky lidi jdou. A mimochodem, já bych vůbec odebrala farářům normálně, vůbec nechápu, jak je možný, že mají volební právo faráři, jo, s prominutím. Žádný kněz by neměl mít volební právo, jo. To je opravdu neuvěřitelný, protože kdybyste viděli, jak v té církvi je masírka, jak vám tam furt jako melou, to už prostě nemůžete ani chodit do kostela, protože posloucháte furt jenom, koho máte volit, jo. A teď jeden farář prostě volí, teď to volil ten stan a ty piráty, to je taky docela vtipný mimochodem. A druhý stan, teda on volí to spolu, protože přece tam jsou KDU, ale tam je to jedno, jo. To KDU ČSL by si myslím, že by ještě samotný jako prolezlo, protože jako, víte co, nevolit je hřích. Šudli dudli, i ty darebo. Takže prostě jako ty si ještě prolezou, jo, ale topka sama, prostě ty neprolezou, protože ty nemají žádný ty věřící, který by je volili a s těma svýma jako ideovými myšlenkama se nikam nedostanou, jo. A na Pekarovou Adamovou už jako chytnou možná jako pár nějakých lidí, ale nebude jim to stačit. Takže jako zvlášť jako v této době, kdy ona se chová jako Marie Antoaneta a ta má jako velký štěstí, že jako žijeme v kultivované době. Protože ta s těma svýma koláčima brzo jako, víte co, dojede. No a pak tam máme vlastně ODSku, která ještě tak jako tu zachraňuje tu Tea Party, jo. A taková ta konzervativnější část, jo. A myslím si, že ODSka by se měla opravdu trhnout a neměla by na svých bedrech nést tam příště ty dva voutěžky. A já se obávám, že ona to udělá a to bude už úplně asi její konec. Jako. Nicméně to, co je vlastně tragický a proč jsem ještě tohle z toho chtěla říct, tak je toto. A to je právě to, že přesně to, co jsem chtěla říct, že vlastně stejně jako pravice a britská nemá de facto v úvozovkách žádný pořádný program, tak česká taky ne. Protože když se zeptali voličů spolu, koho, proč vlastně jako ty spolu volí, tak oni vám vlastně nedokázali říct, proč oni volili jenom proto, že ta změna, protože oni nejsou Babiš a oni můžou dostat pryč Babiše. No tak teď dostali pryč Babiše a vlastně zjistila řada z těch voličů, který vlastně tam přišli jako omylem, že v podstatě vlastně volili akorát jako tři hezký jako tvářičky v uvozovkách, ale vlastně nevěděli ani nějaký program. Jo. To bylo vlastně zajímavé, že a tady ještě se to dostávám k podobnému aspektu. Vlastně v posledních volbách se konzervativci Británii dostali a to bylo vlastně díky Brexitu, protože už lidi chtěli dodělat Brexit a protože vlastně lidi se báli, že Labour Party se radikalizuje moc jako do marxismus a taky chtěli už Brexit a zároveň vlastně Brexit Party bývalá dnes už poslala většinu svých voličů nebo skoro všechny v podstatě většinu konzervativcům, jo, že udělali dohodu, respektive k ní byli dotlačený.
i vydíráním a špinavými metodama ze strany konzervativců, to je pravda. Nicméně díky tomu se konzervativcům podařilo vyhrát o dost výraznější než do té doby a než podle mě i v budoucnu to tak bude. Konzervativci totiž vlastně, když jste četli program, tak vlastně taky neslibovali žádný nějaký super věci a vlastně se opravdu ty zjednodušeně Brexit rozhodli opravdu volby Brexit a případně jako hrozba neomarxismu a teda nějaký další věci. Ale byla to taková v podstatě, dá se říct, vlastně taky jedna populistická nějaká věc. Čili dá se říct, že Británii opravdu vlastně zvítězili konzervativci populisticky, což vlastně normálně u konzervativní středopravý strany nebývá zvykem. A v Česku vlastně taky, řekněme, budeme teda se tvářit, že to, co je teďko vládne, je pravice, bez řekněme Pirátů, tak že ta, no, budeme se tvářit, že to je pravice. Tak v podstatě oni taky nevyhráli na program, jo? Oni nemají být na co pyšní, oni vyhráli anti-Babiš a že oni jsou ta změna, no změna to teda jako jsou, to koukají všichni. A taky v podstatě vyhráli populisticky. Jo. Ono je to jedno, protože ono v podstatě každá strana, která chce vyhrát, musí být populistická, protože populismus znamená, že říkáte a dáváte, nebo říkáte, že dáte lidem to, co chtějí, to, co oni chtějí. A tím je to vlastně populistický. Což obvykle nebývá doménou pravicových stran, ty většinou právě jsou takový, že utahují těm lidem ty opasky, krátí mandatorní výdaje, což znamená, že nedávají lidem tolik peněz jako na dotacích a já nevím, prostě na dávkách a tak, ale zároveň vlastně zase neberou tolik v těch daních. Na těch daních, no což jako vidíte, že jako jak to je v Česku. Sice aspoň tu superhrubou mzdu pomohli a nějakou odhlasovat ODSáci, nicméně to je asi jediná věc, ono to stejně vlastně jenom na dobu krátkou, že jo, takže to za chvíli zase bude v platnosti a v podstatě vlastně, když vidíte, jako, co se děje, tak to je vlastně vláda, která dává, no, nevím vlastně, no ono oni dávají, takhle, Babiš vlastně dával, rozdával helikoptermany za lockdownu a oni taky rozdávají helikoptermany akorát vlastně teďko vlastně uprchlíkům z Ukrajiny. Takže vlastně oni dávají helikoptermany. To je pravda. A je fakt, že ty uprchlíci z Ukrajiny to utratí v Česku, pokud je o to teda nešábne jejich vlastní ukrajinská mafie. Nevím, jestli se smí říkat, že je ukrajinská mafie, protože já jsem pochopila, že musíme říkat o Ukrajině, že vlastně Ukrajina je správná, hodná a všichni jsou tam hodní a nic zlýho nedělají nikdo z nich, tak asi nevím. Radši se do toho nebudu pouštět. Nicméně, já teda ty hlášky mám i od některých Ukrajinců, že jako nejhorší, že od Čechy mají rádi, ale nejvíce bojí svých vlastních krajanů. A aspoň teda v Česku. A na Ukrajinu se nechtějí vrátit. Nevím proč, protože my jsme také hodného prezidenta, co sluha národa. Nevím, proč se nechtějí vracet, budovat zemi. Ale to nevadí. Každopádně, mimochodem tady v Británii moc Ukrajinců, teď jsem, já jsem vlastně asi včera v obchodě teprve jsem potkala nějaký lidi, kteří mám pocit, že mluvili ukrajinsky. Což jako nevím, ale pořád nepoznám ruštinu ukrajinštinu, ale přijde mi, že to tak bylo. No tak to je asi všecko. Tady jich moc jako nevidím. V Česku jsem měla pocit teda, že jich je víc. No. Pocitově, jo. Když jdete. Tak, ale v Británii, víte co, Británii, ono, jako v Británii to neřešíte, jo, protože prostě jako lidi, kteří uprchli ze Sýrie a z Afghánistánu, bych řekla, že jsou, že mají větší traumata, než mají lidi z Ukrajiny, protože ty mají kratší dobu, když to tam ty lidi žili opravdu, jako ještě navíc jako museli prchat daleko díl, jo. To byly dny, jo, ty, přesně z té Ukrajiny jste vlastně v tom Česku opravdu za pár hodin do druhého dne nejdíl, když to ty mají daleko horší, jo, nebo z Iráku, z těch režimů, prostě Iránu, z kterých prostě prchají ty lidi. Takže ono jako v Británii prostě jasně teď se samozřejmě prostě pořád ukazujou prostě strašný záběry z Ukrajiny a jak strašný to je, jak chudáci Ukrajinci, ale jako hodně Britů to jako opravdu docela vytáčí, protože všichni víme, známe prostě, sousedi nám říkají, jak trpěli ve svých zemích, kde byla válka, kterou tam ještě zhoršilo často NATO a tak jako víte co, jako je to hrozný, ta válka na Ukrajině, ale stejně jako válka v Sýrii, prostě jako například. Jo, nikdo, když se podíváte na rozbombardovaný, jako ty se opravdu nemají kam vrátit, jo, do té Sýrie, ty lidi. Když to ty Ukrajinci, ty mají velkou část země v podstatě neponičenou, teda aspoň ne Rusama, teda. Jako, no je západní Ukrajina v podstatě od Kyjeva na západ de facto. Je v podstatě v pořádku, ne? No takže vlastně ono, nicméně spolu asi hledají nový voliče, i když já si myslím, dala bych na to pozor, protože
pozor, migranti většinou stejně nakonec volí levici, takže oni vás nebudou volit, i když budete chtít, jo. Takže si myslíte, že z nich získáte nový voliče, tak nezískáte, oni nejsou zase padlí na hlavu. Oni ví, že si je berete do úschovy jenom dočasně, protože potřebujete si dělat jako nějaký PR-ko vůči takzvaně západu. Takže tady bych dala pozor, oni velmi brzo zjistí, že ve skutečnosti vás jako nezajímají, až budou žít nějakou delší dobu, za rok, za dva, až z nich budou klasický třeba český sociální případy, tak zjistí, že nikoho nezajímají, že okromě levice. Takže pozor na to, pozor na to, jo. Navíc si myslím, že určitě nebudou moc nacionalistický, jo, podle mě, nebo tak, takže jako pravicový. Pochybuju, že uprchlíci budou pravicoví, nebývají. Takže jako být českou vládou, nemyslím si, že získávám potenciální voliče nový, aby nebyla vláda překvapena. Jo, takže já vlastně v té české vládě, abych se k tomu vrátila, tak vlastně já vlastně, jo, oni mají takový, já bych chtěla vidět, jaký oni mají program, jo. Oni mají podle mě program podobně zoufalý, jako oni, jako Britové, jejich britský, jaksi protějškové, protože oni vlastně nemyslí na obyčejní lidi, oni opravdu vyhráli jenom tím, že se prezentovali jako tři vykupitelé od toho zlýho Babiše a to teda vykoupili, ale vlastně nic svým voličům de facto jakoby nedávají. Jo. A ještě vlastně komunikují tak nějak jako záhadně, tajně. Je to všechno nějaký nepřehledný, netransparentní. Mě by zajímalo prostě, co dělají takový té transparenci international, já nevím, co všechno, protože myslím si, že jako brzo bude v Česku pěkný bordílek jako po nich, až odejdou v těch, na těch ministerstvech, protože vůbec nevíme pořádně, co se tam děje, vůbec to není transparentní. Tak nevím, by se měli řídit teda podle západu, by byly transparentnější. Takže jako pravice podle mě, pokud se v Česku dá nějakým způsobem dohromady levice, tak si myslím, že, ale jiná levice, než si myslím, než třeba ČSSD, a nemyslím si, že někoho vysloveně osloví KDU ČSL. Spíš si myslím, že se bude muset sformovat ještě jiná. No. A nebo potom budou muset, nebo potom možná bude možná zajímavý, lidi budou tak naštvaný, kam se, co se vlastně dělo v těch ministerstvech, že tam potom pošlou šlachtu a jeho přísahu a možná naopak ten bude mít ty. Že samozřejmě šlachty se samozřejmě bojí všichni, víte proč? Protože prostě oni ví, že on ví, kde na ně vyšťourat co a takže proto oni se ho snažili před volbama totálně vyřídit, že jo, se ho bojí. Jako nikdo se nebojí víc šlachty než ODSK, TOPka, že jo, ví, že on na ně ví, jo. No, protože on tady vlastně nikdo jiný neslibuje jako vyčistit ten bordel, jo. A tady to bude velký, protože tady se vůbec ani nezveřejňují pořádně nějaký materiály z jednání, nic. Jako třeba mě fascinuje, že opravdu tady v Americe všude se řeší několik dnů, než jedou, nebo než se vůbec chystají prezidenti na Ukrajinu nebo k Ukrajině, třeba do Polska, tak Biden, že jak všechno se to přetřásalo, všechno se to řešilo veřejně. Ta veřejnost to mohla nějak debatovat, kritizovat, komentovat, souhlasit, pochválit. Ale v Česku prostě nic se nevědělo, pak najednou zpráva, jako český premiér jede na Ukrajinu vlakem, jo, pak se zjistilo, kdo ví, kde vlastně doopravdy byl, byl v Kyjevně, nebyl, doteďka se nic neví. To je jako, jestli se takhle chtějí přiblížit západu, nevím, ale jako východu se určitě Petr Fiala přiblížil jako takhle, jo, protože tohle to je takový, jako nevím, takový brežněvovský v 68. Ze dne na den pošlu tanky. Klasika, no. No, jsou ty Ukrajinci. Břežněv byl Ukrajinec, ne? Ten sovětský svaz řídil vlastně Ukrajinec. A s Rusama, no, tak co naděláme? To pořád opakujou ty dějiny. No, sovětský svaz nemáme, tak to je fajn. Tak jo, takže bylo by fajn, kdyby vláda byla tak nějak otevřenější. Ale vlastně to už asi chci moc, no. Tak uvidíme, co z toho bude. Takže tady jsem tak nějak uvidíme, co bude v Británii. Tady je to takový, jak vidíte, prašťakou uhoď, jo. Levičáci slibujou, kde všechno, ale aspoň se tváří, aspoň ví, co ty lidi chtějí. A i když víte, že většina těch městských částí a těch, který mohli, tak nakonec ty městské části přivedly do bankrotu, že jo, levičáci prostě Croydon městskou část už přivedli londýnskou do bankrotu. Tam už nemůžou opravovat pomalu ani silnice, pokud vyloženě na nich není díra, že by do toho někdo zahučel. No a konzervativci, ty ulice nehodlají ani opravovat, ty budou jenom čistit, jo. Ty jsou úplně jako ve svý bublině, no to je. Jako to bude průšvih, no. Že to budou taky takový vlažný volby, čekám, no.
A uvidíme, co v Česku, no. To taky není moc velká profilace, takže já čekám prostě, že lidi budou hodně vlažní, no. Tak uvidíme. Kdo chcete, připojte se na Twitteru na moje ankety. Teď dávám takový veselý ankety. Samozřejmě uspůsobený, protože na Twitteru jsou většinou voliči Spolu a Pirátů a Stanu a v menší míře voliči ANO a ANO, KSČM, SPD a ostatních stran, ty jsou v menší míře. Takže samozřejmě se snažím teď uspůsobovat ty ankety, protože abych vlastně se vyznala v těchto těch voličích těch vládních stran, jak jsou spokojení a tak. Tak jo. Protože člověk musí vlastně pochopit, proč je volili, protože prostě pro mě to je hrozná záhada, tak já se snažím pochopit, proč je vlastně volili. A jestli jsou spokojení, no. A co vlastně můžeme hlavně čekat do budoucna. Tak se mějte hezký den a uvidíme, jestli taky nějaká kauza, jestli opravdu KDU a ODS a TOP. Ne, fakt mě zajímá, speciálně na TOPku. Opravdu dávejte pozor, jestli na někoho z TOPky, z ODS a z KDU, jestli bude nějaká kauza, jo. Myslím si, že pokud bude, tak případně ještě na KDU ČSL tam někoho hoděj, trochu pošpiněj, ale vsadím se, že jako topka ta se nebude nic říkat a ODSka jenom jako možná, ale nepředhoděj psům nikoho. Pokud náhodou vyjde nějaká kauza, tak si myslím, že vyjde fakt jako z takových těch levicových serverů, protože mainstreamoví ty je budou chránit. Ty si je tam dosadili, ví proč a potřebujou je tam držet. Jako, takže tak. Já si myslím, že možná já už totiž vím, jak je to. My máme demokracii, ale už nemáme zastupitelskou, že lidi si volí média. Teda chci říct, že lidi si volí své zastupitele, zástupce, že jo, lidu. A ty potom jak si vládnou, tak vlastně my máme už takovou demokracii, kdy vlastně média rozhodují, kdo bude tam, kde bude a kdo nám bude vládnout. Tak. Média vám vždycky řeknou, koho máte volit a vy ho potom volte. Tak. Ale naštěstí už je hodně mainstreamových médií, tak pokud se nepovypínají, tak možná budou i oni. Tak se mějte hezký, hezký den, vás zdraví Janina z Londýna a pište mi do komentářů, co si myslíte, lajkujte pro i proti, hlavně nezapomeňte lajkovat proti, abyste mi snížili rating a měli potom hezký den, vy, co mě nemáte rádi. A vy, co mě tak nějak dáte, tak díky za každý lajček a mějte se hezký, hezký den vám přeji Janina z Londýna.